Tady je Čestmír Strakatý, vítejte u dalšího dílu mého podcastu. Moc děkuji za všechnu podporu na herohero.co lomeno Čestmír. Dnes je mým hostem Alexandra Minářová, moderátorka, dříve v České televizi, později v Českém rozhlasu, stále v Českém rozhlasu a nově taky v XTV. Vítám tě, ahoj. Ahoj Čestmíre, děkuji za pozvání. Konečně jsem dorazila, asi po čtyřech letech. Ano, je pravda, že já se o to snažím už hodně dlouho, ty si hodně odolávala. Je to teď uvolněnější po tom, co skončilo prezidentství Miloše Zemana? Cítíš se být trošku volnější? Cítím se být volnější v tom, že dělám práci, kterou jsem dělat chtěla a že jsem se k ní konečně dostala. A to je ta XTV? A to je XTV, respektive jsou to rozhovory z politiky. Ty tak ty... já jsem ji samozřejmě mohla dělat i v době, kdy můj manžel byl ve funkci, ale já jsem záměrně čekala s tou nabídkou vzít ty dva roky a čekala jsem na to, až manžel skončí v té funkci, aby na tu moji moderaci nebylo pohlíženo uh, optikou hradu. Hrad si tam pozval hosta, tam ten je tam, protože hrad chce. A, myslím, a myslíš, že tohle skončilo s tím, s tím mandátem? Není to něco, co je vlastně tak nějak jako spojené s tím člověkem, možná i s tebou na další dobu, než jenom na to, že prostě v březnu to tak ale teď už není potřeba přeci nějaké věci jakoby ovlivňovat veřejně. Ta veřejnost už je nasměrovaná někam jinam, na hradě sedí někdo jiný. Miluji hmm. Miloš Zeman je v uvozovkách v důchodu. Je po všem, takzvaně. <laughs> no, tak to je otázka, jestli je po všem. Um... Tak můj manžel se neuchází o žádnou veřejnou funkci, neplánuje nic podobného. Tak já mám za to, že je po všem. Pro tebe je po všem. Ty jsi říkal, že jsi to chtěla dělat vždycky, ty rozhovory z politiky proč? Chybí ti to z ČT24, protože my se známe z ČT24 už... Uh, ze směny. Ze směny, přesně tak. A tam si taky dělal občas rozhovory z politiky. Tak uh... Ano, a to byl i ten důvod, proč jsem do 4 na 24, 24 nastupovala, proč jsem chtěla, já jsem chtěla vyloženě dělat zpravodajství, politika mě bavila, zajímala, ale zajímaly mě samozřejmě i aktuální témata a takové to, však to znáš, seděli jsme spolu u toho v té směně, byť jsme třeba nějakou dobu nosili jenom kazety nebo připravovali texty pro, pro moderátory, tak jsme chtěli být u toho, u toho, hmm. když se to děje, když se o tom informuje, tak to mě strašně bavilo. Hmm. Um. Tvůj manžel byl vedoucí kanceláře prezidenta republiky, neboli kancléř Vratislav Minář. Uh, jak se těžilo pod tím drobnohledem, pod tím, uh, já vlastně nevím, jak to říct, ale zjevně, uh, vzhledem k tomu, že jsi byla z jednou z těch nejkontroverznějších osobností České republiky těch posledních let, dá se já říct. Já jsem byla. Že, a to je nějaká... Že, že, že si byla s, že si byla Aha, Dobře. S. A to je nějaká jako Anketa nebo soutěž, ne, kde se vyhodnocuje to nejkontroverznější? To je moje čistě subjektivní hodnocení na, zá ten... na základě toho, co jsem čet v médiích. Jak na základě jsem, novinových článků. Na základě novinových článků, na základě co lidi psali na různé sociální sítě a tak dále. Asi to není objektivní hodnocení, nepochybně, ale i kvůli tomu tam ta pozornost nepochybně byla. Ta pozornost nepochybně byla, byla veliká a vždy to příjemné samozřejmě nebylo. Mm, je nesmírně těžké třeba vyvracet i nějaké když ty říkáš, že jsi čerpal z médií a spousta lidí čerpá z médií, tak vyvracet spoustu jakoby nepřesností, někdy i nepravd, polopravd. Je to, je to nesmírně těžké, ale tím vlastně vznikal ten tlak díky tomu. Hmm. Díky tomu, že se to nedalo vyvrát, vyvracet. Hmm. A jaké ty nepravdy to třeba byly? Tak to tady budeme jejich, hodně dlouho jejich, k se Je jejich, jejich mnoho. Ne, mě zajímá, co třeba ty bys zmínila, že je taková nepravda, která ti nějakým způsobem, nevím, ovlivnila život nebo něco podobného? Tak... Kdybych je měla opravdu jmenovat, tak jsme tady hodně dlouho, ale ono už stačí takové to slovíčko, které novináři s oblibou používají, aby nikdo nemohl postihnout takové to zřejmě, možná údajně. A pak samozřejmě může následovat nepravda, ale když jsme tam napsali zřejmě, takže to tak může být a nemusí to tak být, ale často čtenáři toto slovíčko vypustí. Vypustí a mají to za holou pravdu. A kdybych měla opravdu jmenovat jednu lež, která mě ublížila asi nejvíce mě osobně, tak to bylo v okamžiku, kdy se řešil takzvaný čínský dopis smrt pana senátora Kubery. Uh -huh. A spojovalo se to s mým manželem velmi účelově. a To se bavíme o tom dopisu, který měl panu Kuberovi přijít pár vlastně dní nebo těsně před tou jeho smrtí a pak se trochu spekulovalo jako divoce o tom, že... Ono se divoce spekulovalo, spekulovalo až tak, že to už potom byla normálně pravda, protože lidem lidem psali, že mám doma vraha a tak, takže ty spekulace asi opravdu už nezůstávaly jenom spekulacemi. A že, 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 že nějak to mělo něco společného s jeho smrtí.

Hmm. A je to, je to nedávno, co jsem dělala v Českém rozhlase, rozhovor s profesorem Neužilem. A aniž bychom se bavili o panu Kuberovi, my jsme se bavili o nemocech srdce a co udělat proti tomu, uh, proto aby člověk zůstal zdravý, aby měl zdravé srdce, tak on říkal, tak třeba nekouřit. A pan Kubera mi vždycky říkal, že to je jeho svoboda a že on kouřit bude, no a tak na tu svoji svobodu zemřel. Takhle to řekl profesor Neužil, a aniž bych uh, cokoliv říkala, naznačovala. Ostatně i pro dnes teďka nedávno dělal rozhovor a řekl tam úplně to samé. A to si pak člověk řekne, Aha, a ono to bylo vlastně takhle v úvozovkách jednoduché. Hmm. Zároveň ale uh, já bych s tebou asi nechtěl ro rozebírat všechny ty kauzy, protože přece jenom to nejsou tvoje kauzy. Na druhou... Já bych je ani s tebou nerozebírala, se hmm. přiznám. <laughs> já to tak trochu čekám. Zároveň ale byla si součástí toho a mě spíš jakoby zajímá, jestli, jestli jste to třeba doma řešili. Jestli vratislav Minář s tebou, uh, jestli, jestli jsi byla součástí toho. Byla jsem z toho, toho součástí vlastně i z důvodu nebo z pohledu té své profese, tak přeci jen asi, kdybych byla teď nevím, jaková, jaká profese, třeba cvičitelka jógy, tak asi nebudu do toho tolik zahleděná, nebudu se tomu tolik věnovat, ale, ale tím, jaká jsem jako i povaha, natura, zvídavá, zvědavá, tak uh, o to víc mě to samozřejmě zajímalo. A byla jsem takzvaně v tom. Byla jsem i součástí nějaké skupiny, kterou máme uh, v telefonu, takže. WhatsAppové takže, skupiny. Přesně tak. Já nevím, jestli máme na WhatsAppu nebo kde, <laughs> ale je ano, je to taková ta skupina, kde. kde jsou právníci, poradci, mluvčí a tak dále, takže jsem měla ty informace opravdu z prvních ruky. Hmm. Zároveň ty, ty si říkala, že bylo hodně nepravd, hodně údajně, zřejmě a tak dále. Na druhou stranu ne všechno asi byly nepravdy a asi by bylo možná příliš jakoby jednoduché říct um, jen, jenom nám křivdili nebo něco takového, protože přece jenom ta věc je složitá, ono když se to vezme zpátky a ono těch kauz bylo opravdu hodně. A některé byly jakoby úsměvné nebo skoro šílené, jako bys ten dopis, které zmiňuješ. A pak je tam taková ta, nevím, cesta do Kataru, Lánská obora, všechny tyhle ty. No přesně je, tak, a, a když jsme teď cestu do Kataru, tak co bylo špatně na cestě do Kataru? Když prezident pověří svého kancléře, hmm. ať jede uh, s dopisem, s pozváním do Kataru předat katarskému emírovi. Co na tom bylo špatně? Co, proč je to byla kauza? Hmm. Proč to byla no tak, kauza? Uh, by, protože to měl říct vládě, aby by to říkal vládě. Byla to, kauza, o tom, byla to kauza mimo jiné, tak jsem to pochopil. Byla hmm. mimo, mimo jiné, protože uh, o tom neinformoval vládu a že nějakým způsobem porušil. Diplomatické cesty, tak jak měj, měly být. A pak se objevovaly informace o tom, o čem se v tom Kataru mluvilo, že se domluvali nějaký biznis údajně s nějakými jeho společníky, a že se pak em, Emír, myslím, Kataru, přijel do Prahy očekávat tady nějaké jednání, které nepřišlo, a že prostě to bylo takové. Ale ono to vše, vždycky všechno bylo takové, a jakoby trochu v mlze, troch, trochu je takové jako. A teď si, šady, jak se říká. si použil to údajně. No, teď, já když vím, si mluvil, já to vím. A mě hrozně vadí také to, že se měří dvojím metrem, že to, co udělá můj manžel, teď i když si půjčí stan, který si řádně půjčí, zaplatí a zase vrátí, tak je z toho obrovská kauza. A mě třeba v souvislosti s touhletou kauzou, když to řeknu, tak začaly chodit zprávy od lidí a říká a píšou mi... No Jeden nejmenovaný starostán jedné nejmenované městské části Prahy si taky půjčil takový stan, velmi podobný na dětskou párty. Půjčil <laughs> si ho zase ho vrátil a půjčil si ho pro titul své funkce, nic za něj neplatil, nikde to neoznamenoval. Hmm. Prostě, no ale u mináře se z toho udělala prostě velká věc. Ono, u, to, u toho stanu tam přece šlo i o to, že a já nevím, jak to bylo opravdu, možná mi to doplníš, ale tam šlo o to, že uh, on o to původně údajně nechtěl za, za, za to původně nechtěl zaplatit. si že řádně zaplatil a on ta informace se byla taková, že zaplatil až potom, co se to objevilo na veřejnosti a no, tak dále. Vidíš, a tady se dostáváme ke lži, protože tam byla řádně udělaná, vytvořená na zprávě Pražského hradu objednávka, která nejde jakoby udělat zpětně, to je prostě v systému, kde se to čísluje, jde to dál ty čísla, takže to není, nejde tam prostě do toho jí vložit. Takže byla řádně udělaná objednávka, následně vystavná faktura a zaplacená. A to, co vytvářeli, jakoby se zprávy, že tam přijeli a údajně po té, co tam přijeli, tak se to odvezlo, no ten odvoz musel být nějakou dobu plánovaný. To není tak, hmm. že tam viděli seznam uh, zpráv auto a, a prostě začali to balit. To prostě nelze. Takže vidíš, nadrazila si sám na jednu jakoby, vyloženě nepravdu. Hmm. A, a takhle bychom asi mohli pokračovat, ale já opravdu se nechci bavit o jednotlivých kauzách. Sváho já taky ne. už já si taky je ani ne. nevybavuju, možná u některých přesně už nevím, a ráda bych ne, já taky ne. Jako vytvářela já, já, já t... zase nějaké to, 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 co, to, co jsem vlastně říkal naposledy, je spíš miřilo k tomu, že některé ty kauzy prostě byly závažnější než jiné vy třeba, nevím, z kartace některých dokumentů uh, spojených s některými jinými zase kauzami a tak dále, že je, jako vlastně je, je, je složité jako nemít pochopení. Nemí, nemí, toho musím skočit, pochopení. protože z kartace byla, byla, prostě popisována, jako že minář si takhle vytáhl ten papír, který nepotřebuje a hodil ho do skartovačky. Minář ten papír ani nemohl mít, ta místnost je někde jinde, rozhoduje o tom, do té skartovačky to dává někdo jiný, to má na starosti, on jakoby jenom má povinnost jestli jsem to správně pochopila, z titulu své funkce, když mu úřad řekne skartuj, tak ma, on má povinnost skartovat, ale ne, že přijde a začne doházet do skartovačky. To bylo velmi špatně popisováno a takhle to lidé začali vnímat. Hmm. Nikdo se totiž moc nezajímal o to, jak ten proces skutečně funguje. No, zrovna, Já to také do té doby nevěděl. Ona zrovna tahle kauza uh, byla popisována opravdu velmi jinak, než, než tak, jak to říkáš, tak, jak to říkáš ty teď. A ona to, myslím, že je i prošetřováno, tak třeba se jako dostaneme k tomu, jak to bylo, respektive na se to dostane. Myslím, si... že už se to dostalo, že nějaká dáma z, z toho oddělení, kde tomu, té skartaci dochází, z té, v té spisové složce, nevím přesně, jak se tomu říká, tak už dostal nějakou pokutu, že skartovala materiál, který nebyl určen ke skartaci. Tak. Hmm, hmm. Ale zase ten materiál, který byl skartovaný, je dohledatelný na jiném úřadě. Hmm, hmm. Ale existuje. Cítila jsi se a možná se cítíš být součástí jako jednou stranou nějakého Nějakého boje, nějaké, uh, nějakého sporu, jakože my a oni. Tak jak vidíš, já nebojuju já ne, ne já vidím, ne, ale, nebojuju. Ale, ale, ale jak o, to, já, jak o tom spolu mluvíme, tak. Uh, tak jenom mě prostě, já jsem se kolikrát snažila držet nějaký odstup, nevnímat to, nezasahovat do toho, ale pak člověk, když vidí, jak je to napsané a jak je to prostě v realitě, tak, vám to, tak ti to prostě nedáno. Já jsem tady mluvil nedávno s Jiřím Ovčáčkem, který, který mi mimo jiné říkal, že v určité fázi toho jeho působení na hradě a tak dále, on skutečně jakoby vysloveně věřil, a teď parafrázuji trochu, ale poměrně přesně, že on jakoby věřil, že je to tak, že jsou my a oni. Že je to hrad a pak jsou lidé, kteří se nějakým způsobem spikli nebo mají jako zlé úmysly a tak dále a že vysloveně je tam nějaký boj a že on Op, op, opravdu věřil a pak zpětně to nahlédl, jakože to asi nebyla pravda. Nicméně, že v tu dobu opravdu věřil, že jakoby je to je, to, je to takové jako bojové, vážné. Takový pocit měl Jiří Ovčáček, on byl také v jiné pozici, on byl vyloženě zaměstnancem, blízkým pracovníkem. Já byla manželka, tak, která na to nahlížela trochu i zvenku. No, na druhou stranu pod tím tlakem si byla taky, že jo. Před, před, domem si měla novináře, pan Vratislav Minář byl trestně stíhán jednu dobu. Tohle všechno se přece dělo. Ty jsi, jako, já vím, že jsi byla jenom manželka, nebyla si tou tváří toho, nebyla si těmi ústy. Na druhou stranu si tím taky žila. Žila a přežila. <laughs> Jak, je tohle to náročné pro ten vztah? Je tohle to něco, co ten vztah ovlivní? Bez pochyby. Bez pochyby ho ovlivní a, a paradoxně v některých situacích ho upevní a v některých hm, ho může jakoby rozkolísat, ale záleží na těch dvou, do jaké míry si to všechno připustí. A, jak je ten, a myslím si, že, že to prověří ten vztah. Hmm. Um, tak když jsi Loni mluvila, na jedné, na jedné akci, myslím, že to byl narozený Felix Slováčka nebo někoho takového. Ty víš, myslím. Ano, vím. Pronesla ty tam tu větu, až manžel skončí na hradě, vrátí se tam, odkud přišel a od tamtud nepřišel se mnou. Hmm. Já, když jsem tohle četl, tak jsem si řekl, že to je velmi zajímavá myšlenka ženy, která za sebou brzy zabuchne dveřmi. <laughs> a, a, tak to nebylo. Tak to nebylo, Já, nebo takhle nebylo. Řekla jsem to, jsou to moje slova a nebyly to šťastná, nebyla to šťastná slova. Hmm. Logicky se začalo spekulovat o rozvodu a o tom, že není něco v pořádku. Já přiznám se, už nevím, v jakém rozpoložení jsem tu chvíli byla, kdy mě pan redaktor zastihl. Už jsem na té oslavě nějakou dobu byla. <laughs> Chápu. Vybavím Chápu. si, že jsem ten den toho moc nesnědla. A... Takže jsi byla trochu opilá. Můžu. Ne, opilá ne, to ne. Tak jako když si poslechneš ten rozhovor, tak uh, mluvím souvisle. Ne, ne, nemyslím tak. to zlé, nemyslím, že jsi ne, byla jako... Ale, ale asi, no znova bych to neřekla. Ano, hmm. ale, tak, ale tak je to pravda, <laughs> co jsem řekla. No jistě. Jenom to nebylo šťastně řečeno. No jistě, ale zároveň uh, já bych si býval byl myslel, že pokud je někdo pod velkým tlakem, a jako vy jste tehdy asi byli, a zároveň uh, prostě věci můžou být složité a, a tak dále, takže třeba v určitou chvíli jakoby může přemýšlet o nějakém hledání cesty ven nebo něco takového, což neříkám, že... Byla tvůj případ, zároveň by mi to vlastně přišlo logické. Ale to se nedělo. To se nedělo, protože jsme si v kostele řekli před Bohem v dobrém i ve zlém a bylo dobré, bylo zlé a držíme pospolu. Cítila jsi se někdy ohrožená v nebezpečí? Určitě ano. A bylo to v loni, když nám někdo zapálil dům v Osvětí Manech, kde jsme měli takový druhý domov, podkrovní byt, přesně tak. Tak v ten okamžik, kdy jsme se dozvěděli, že to byl úmysl a vůbec jsme nevěděli, kdo, co a proč, tak v ten okamžik jsem se v ohrožení bála. Zimena jsem se bála o svých děti a byli jsme tehdy i nějakou dobu pod ochranou. Nikoli v policejní, protože policie tenkrát chtěla jakoby více důkazů. Třeba manžel měl přinést prázdnou nábojnici, kterou dostal několik měsíců předtím. On samozřejmě si ji neschoval na památku. Takže, A neoznámil to na policii, že dostal nábojnici. Myslím, že to neoznamoval. Myslím, že to neoznamoval. A dostal asi spoustu věcí, tak možná řekněme, že na to byl zvyklý. Nevím, já jsem se o tomhle s ním nebavila, protože mě to opravdu děsilo. A nebo nějak podrobně jsem se s ním o tom nebavila, ale no, tak jsme to vyřešili jednoduchou cestou a měli jsme soukromou ochranu nějakou dobu. Hmm. Uh, soukromou ochranu, čili uh, nějakou ochranku, něco takového. A uh -huh. říká, že tohle byl ten nejhorší moment, kdy jsi se obávala. Uh -huh. uh, šlo o to, že vnímáš to jako, že to byl nějaký že někdo chtěl ublížit prostě prezidenta Minářovi, nebo že to byl nějaký jako, nevím, podnikatelský boj, konkurence, nevím, nic Podnikatelský takového. boj určitě ne, vůbec nic takového tam, tam nebylo myslitelné, ten srub tam stál 17 let, a lidi ho měli hrozně rádi, také podle těch reakcí, to bylo zřejmé. Bylo to jasné, evidentní, že se to stalo, protože můj manžel je vedoucím kanceláře prezidenta republiky. Nebylo to určitě z finančních důvodů, protože dole je hospoda, restaurace, ve které je pokladná, tam nikdo ani nezašel. Někdo prostě zkrátka šel přímo do toho našeho bytu, kde nějakou dobu chodil, něco hledal a pak to tam zapálil. A proč by to někdo udělal? No, já nevím. Zůstaly tam třeba moje šperky, moje hodinky, takže zase uh, o nějaké jako loupež, aby se někdo obohatil to. A jak vlastně víte, že to mě bylo, nasvědčilo. Že to, že to, bylo, že to bylo záměrně, že to bylo zapáleno? Protože ještě ten den ten pes vyčenichal látku urychlující hoření. Hmm. Policie to potom potvrdila o několik týdnů později, až to měla opravdu prověřené, ale už ten den nám uh, pán policista, který tam byl s policijním psem, tak nám říkal, že nebo nám lidem, co tam byli, že je tam, ale na dvou místech, myslím, látka, která urychluje hoření. Jak vnímáš to, že se tam našel samopal? <laughs> no, vnímám to tak, že je to artefakt, který uh, patří někomu z rodiny a uh, byl tam umístěn nebo uskladněn. A neptej se mě na to, protože já o něm nevím. Já mm. vím, že nějaký byl, ani jsem ho fyzicky neviděla, a bylo to tam prostě uskladněno. Na, Protože my jsme součástí toho bytu, i byl takový sklad, kam se odkládali. Chápu, chápu. chápu. Státní zástupce říkal, že ty říkáš artefakt, že, že, že byl předtím, než hořel, funkční. Vím, že Vratislav Minář říká, že nebyl funkční, tam je nějaký zjevně spor, nebo těžko říct, jak to bylo. Respektive státní zástupce říká, že byl funkční. Mě napadlo v té souvislosti, jestli to prostě nemohlo být jako nějaká pomsta nebo něco takového. Jako to za zapálě. to, že tam je uložený artefakt? Ne, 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 ne. ne ale tak jako když má někdo samopal ve srubu, ale chápu, že pokud je ně, někoho jiného, ty jsi říkala nějakého příbuzného nebo nějakého člena mm -hmm. rodiny, že Vlastníkem není, není můj manžel hmm. a, a tam došlo včera trochu a, k takovému nepochopení. Ano, manžel říkal, že byl nefunkční, měl za to, že je nefunkční a, a, a opravdu nevím, jestli a, ho zkoušel nebo neskoušel, prostě jemu byl předán do úschovy, takže hmm. on měl za to, že je nefunkční. Policie řekla, že je funkční, ale když ho našla v tom spáleništi, tak řekla, že byl nefunkční ten samopal. Takže, aby zjistila, jestli byl nebo nebyl funkční, tak ho musela nějakým způsobem asi zprovoznit, něco s ním jakoby dělat, zkoušet. Já nevím, co policie jakoby dělá nebo jaké jsou její postupy. A na to narážel uh, můj manžel. A nebylo to úplně pochopeno. Takže můj manžel opravdu nikoho neobvinil a už vůbec ne policii z toho, že by s ním nějak záměrně manipulovala, ale že asi s ním něco musela dělat, aby zjistila. Hmm. jestli byl funkční nebo ne. Mimochodem, uh, jedna věc, která je teď hodně čerstvá, je kancelář prezidenta republiky, která se otevřela na Praze 6 a mě v té souvislosti zajímá. A zajímá mě i tvůj názor, jak se na to díváš. Uh, ta kancelář není bez, bezbariérová. A je to nějaký předělaný byt, kde tam je ložnice, která je předělaná na kancelář. Jsou tam, je tam ještě vidět ložní nábytek, takový ten poměrně hezký, hezký uh, hezké skříně. Mně se přijde trochu nedůstojné. Nedůstojné? No. Ne, já, já jsem tam nebyla. Já, já, jsem, já, jsem, tam, já jsem tam taky nebyla. Já jsem viděl jenom fotky, viděl jsem fotky, jak pan prezident je u nějakých stolů, které jsou právě v té ložnici. A je, je vidět, že to je ložnice. A, a, to, a to, že to je bezbariérové, já si říkám, jak se, tohle, jak se tohle stalo? Tak pan prezident má chodit. Mm -hmm. To je jedna věc. Jakože má, jako má chodit. Má chodit. To říkal a lékař. To říkal lékař, A když bude hodně chodit a hodně trénovat, tak je možné, že se ještě jednou někdy postaví na vlastní nohy, což on na nich jako stojí, může chodit, ale ne samozřejmě moc dlouho a ne bez nějaké opory. Mm -hmm. a, takže on to bere i jako formu... A má chodit do schodů. Má to, on to bere jako i formu nějakého tréninku, nevadí mu to. Ale byť jsem za první neviděla a za druhý... Bylo to všechno trochu rychlé, vlastně měsíc po té, co skončil ve funkci, tak už má kancelář a už jakoby úřaduje, takže je možné, že se ještě v tom bytě bude pracovat a něco předělávat. Těžko říct, nevím. Hmm. No mě právě napadlo, jestli to je jako jeho přání to takhle mít, a nebo jestli to někdo podcenil z jeho, z jeho okolí, protože když člověk vidí některé ty fotky, a já chápu, že ty fotky jsou zase takové, že se to vyfotí, když prostě ho ochranka táhne někam do, do schodů. Nebo to je velmi nedůstojné. To. No je. Mně by to nenapadlo to fotit, se uh, No jasně, ale zároveň se to tam děje, takže to je, je otázka, jestli je nedůstojné to fotit. Ale je to, to, fotit, je to nebo... asi rozhodnutí Miloše Zemana, když tam je a cítí se víc spokojený. To je, to je, to je ta věc, jeho věc. se tam je a cítí se víc spokojený a takhle to chce, tak uh, proti tomu asi není myslím, možné. Že, myslím, že to takhle i dokonce říkal v rozhovoru, že je s tím mm, v pohodě, že to jako problém vůbec necítí. Ale je pravdou, jak se říkal, jestli to bylo úspěchané, nebo to někdo podcenil, že Miloš Zeman měl původně v plánu být ve svém bungalovu, číst knihy hmm. a maximálně tam někde při, jakoby, mít tam nějakou pracovničku. Přesně, tam přivítat svoji nějakou návštěvu. Právě, že jeho okolí ho z toho trošku vyvedlo, respektive mu říkali, že to nebude důstojné, aby ve svém bytě nebo ve svém domě, aby tam bral jakoby návštěvy i vůči třeba paní Ivaně a Katce, je to jeho soukromí. Takže se tehdy nechal přesvědčit, že bude mít svůj kancelář. A je to jestli to bylo před Vánocema ne, nebo na začátku ledna. Je to velmi čerstvé, takže si myslím, že za tu dobu to stihli docela dobře naopak. Že se to neplánovalo Ale tam procházelo tyhle, tyhle změny, že on původně chtěl prostě opravdu být v tom tak, jak říkal. bungalovu v, v Lánech a ne, nemít vlastní má jako je institut Václava Klauze a knihovna a tyhle věci, tak to mm -hmm. prostě nechtěla mít. Uh, tak to by asi dávalo smysl. Ty, ty jsi zmínila. Uh, Urážky nebo nějaké útoky na tebe osobně, které ti, co ti asi lidé psali a tak dále. Jak jsi se s tím letím v průběhu těch let vyrovnávala? Ono to asi bylo, nebylo to vždycky stejné, že asi to mělo nějakou jako, měnící se intenzitu. Ano, a kolikrát jsem ani nemusela jít na weby, nebo na spravodajské weby, nebo do novin, nebo tak, abych zjistila, že se něco odehrálo, protože <laughs> někteří, někteří lidé si prostě svoji zlost po přečtení daného článku šli vybít na ten Facebook na manželku tedy toho kancléře, takže jsem podle toho vždycky poznala, že aha, ne vždycky, Ně ale někdy se, to bylo něco rychlejší. Se, něco se děje přišly nadávky. Ano, někdy to bylo rychlejší, ale ty nadávky byly takové ty ubohé, které zamrzí, ale pak si člověk řekne Ježíš Maria a tohle má cenu řešit, nějak se tím zabývat. A pak občas, a bohužel velmi málo, chodila taková ta konstruktivní kritika, za kterou já osobně jsem velmi ráda, protože ta si myslím, že člověka může posunout dál a něco mu dát a vytáhnout do té bubliny, pokud v ní je. Ale bohužel takových kritických komentářů bylo velmi málo. Hmm. Spíš to byly takové ty urážky, že si někdo potřeboval a za, Zároveň. čáhu. Ale ono to je asi logické, že ty jsi byla v nějaké bublině. Asi jsi v nějaké bublině, protože, jak říkáš, máte nějakou skupinu a tak dále, čili... Ten... To je trochu jiná bublina, to je taková profesní... Profesní bublina. Ale naopak mě přijde, že já jsem z té bubliny vystupovala díky tomu, že třeba pracuji v Českém rozhlase, díky tomu, že mám uh, mezi novináři, přátelé. Takže já si myslím, že jsem byla ta, která z té hmm. bubliny občas vystoupila. Nebylo to vždycky příjemné? No to mě právě napadá, protože uh, nějaká konfrontace vím, že uh, novináři asi ve velkém nebudou mít úplně v oblibě kdybyť jako hmm. profesionálové a tak dále, na druhou stranu ty osobní názory asi budou jako jiné. Tak uh, jak se tohle to střetávalo ty dva světy? Nebo ty dvě no, bubliny? Nebo... Vlastně dobře, Vlastně člověk pak, i když vyleze z té že bubliny, pořádku. že to není zase tak vyhrocené, uh, tak jak se to možná z médií zdá. A uh, byla jsem třeba na akci na křtu knihy Světla Vitovské, takže, takže i tam se to dá považovat za nepřátelské prostředí, takže já jsem z té bubliny opravdu vycházela. No, tak vy jste byli se, se Světlanou kamarádky poměrně dlouho, ne? Tak já si troufnu říct, že. Nebo možná z té obnovy. Uh, snad se, byť se. ten vztah <laughs> trochu ochladl, tak si myslím, že stále. Se máme rádi. Hmm. A přišla si o nějaké přátele? Po odchodu z české televize a po té, co jsem poznala manžela, tak ano. Ale nevím, s odstupem času, jestli se dali tím pádem považovat za přátele. Hmm. Spíš bylo to vysloveně kvůli tomu, že uh -huh. si přišla na tu, na tu stranu uh, prezidentskou, řekněme, teď už uh -huh. to řeknu velmi velmi eufemisticky. To mělo co co, něco, co tě mrzelo? Něco, co s. Se... Určitě nějakou dobu, nějakou dobu poté ano, nedokázala jsem to jakoby, pochopit, furt jsem říkala, pořád jsem to já, <laughs> pořád jsme to my. A, no, ale něk u něktoho to bylo tak, že třeba se vzdálil na půl roku, na rok, nějak se s tím naučil jakoby, žít a pak se ke mně zase třeba vrátil. Hmm. A někdo už se nevrátil. A naopak se objevovali zase, mě vstupovali do života jiní lidé. Takže... Hmm. My jsme v té 424 24 pracovali, uh, ty jsi tam pracovala a uh, v tom rozhledu se pracuji stále. Možná, že ta 424 24 je trošku specifičtější. Uh, Já si dost neprocvičil tam mluvidla, jak jsme o to tom mluvili na začátku. Um, ty přece víš, jaká ta práce je když lidé, a ty taky kritizuješ média, kritizuješ novináře, to údajně a tak dále, ale možná, že i některou práci vím, že se kritizovala některé kolegy za to, že byli u vás před domem, že tam hm, hlídkovali nebo čekali na Vratislava Mináře, chtěli mu položit nějaké otázky Uh, to přece možná taky patří k té práci. Tak jak, jak vlastně se na tohle to díváš, jako někdo, kdo tu práci zná a zná i osobně často ty lidi, kteří to dělají, že vlastně nejsou asi jako zlí. že jo. Hmm. A, a zároveň vlastně ale je, je, to vidí nějak jako kriticky. Hmm. Já rozhodně nejsem ta, která hází novináře do jednoho pytle. To určitě ne. Hmm. Opravdu jsou to odlehčené rozhovory, žádné kritické. Hmm, ale Jakmile někdo začne mluvit o politice, tak jdu pryč. Jak se vstí, cítíš v tomhle? No, dost nepříjemně, protože když e, někdo říká, no, plánovali jsme, že jim vstoupíme jako do domu, že jim vloženě vnikneme do domu, tam jim necháme červené trenky a bude to jako projekt umělecký, to je prostě, to je šílený. Znáš ty diváky, posluchače, víš, víš jaká, ta, jaká skupina to je? Protože mluvíš o tom do větší míry jsou to ti třeba, které můžeme výdat teď poslední dobou na Václavském náměstí.